Tak. Pusinku a pultík, který se mě v té době v rozhlase zastal. Relativně těsné vítězství nejvíce těší. Takže i za to těmto voličům děkuji. Toto, milí moji, je moje poslední politické vítězství. A za ním už nebude žádná politická porážka. Dovolte, abych tedy nejprve poděkoval všem občanům České republiky, kteří přišli k volbám. Bylo to důležité. Dále bych rád pogratuloval vítězi voleb Miloši Zemanovi. Přeji mu do dalších dnů hodně sil a zdraví